Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, a vítám vás zase po nějaký době u dalšího updateu nebo u dalšího infovlogu nebo prostě u videa, ve kterém vám povím, co se chystá, co se děje, co se bude dít, jak budou vycházet videa a podobně, protože hned první věc, kterou musím říct, je ta, že na prázdniny toho mám naplánovanýho fakt hrozně moc a bojím se, že ty videa úplně nebudou vycházet tak pravidelně, jak by měly. Navíc třeba i pondělní streamy nebudou úplně tak pravidelně, spíš teď v červnu skoro vůbec. A hned se k tomu dostanu, proč. Mám tady napsaných pár jako bodů, který bych vám chtěl sdělit, a aby jsme na nic nezapomněli. A taky nebojte se, zasoutěžíme se o tady ten peckový ovladač od Xboxu, je fakt nádherný. Přemýšlel jsem, jestli ho nechám, ale nakonec jsem si řekl, že ho pošlu do světa, takže to vám ještě potom řeknu ke konci videa. Každopádně teď první věc. Dneska by mělo být podle mě 9.6. pokud se nepletu, pátek. A já jsem včera odletěl do LA, respektive teď v tuhle chvíli, kdy vy koukáte na tohle video, tak už jsem podle mě druhý den v LA. Je to super, jsem strašně moc rád, že jsem se tam vlastně do roka vrátil, protože minulý rok přesně touhletou dobou jsme byli v LA s Housem, s Martinem a s Kovim, mimochodem i House teď v LA podle mě, nebo minimálně kdy brzo dorazí, protože tam přilítne kvůli E3 a Kovy s Martinem taky dorazí do LA, takže všichni jsme se tam do roka vrátili. Ale to je teď vedlejší, nicméně pokud byste náhodou chtěli vidět nějaké moje zážitky a fotky z LA a podobně, tak určitě doporučuji mrknout se zaprý na můj Facebook, dát si tam nějak like nebo případně sledovat, případně si to nechat zobrazovat jako první. Já jsem dal radši i do toho náhledového obrázku nebo do toho headru mý facebookové stránky jsem tam dal, ať mě radši sledujete všude, protože pokud prostě chcete být v obraze, tak je důležitý sledovat Facebook a sledovat Instagram. A právě na Instagramu pojedu pravděpodobně z Ameriky hodně stories, a budu tam dát hodně fotek, tam v podstatě budete pořád v obraze, si myslím, na Instagramu, a na Facebooku zase budete vidět takový ty hodně jako důležitý věci, takže pokud vás zajímá i můj jako trošku osobnější život, tak můžete sledovat Instagram, linky na všechno máte dole v popisku videa, všechno je to Pedro's Game, facebook.com/Pedro's Game, instagram.com/Pedro's Game, twitter.com/Pedro's Game, twitch.tv/Pedro's Game a podobně, všechno youtube.com/Pedro's Game, všechno je to Pedro's Game, prostě všechno důležité je Pedro's Game, pedrosgame.cz, takže všude to všechno tohle najdete. Určitě budu rád, když dáte follow na Instagramu, protože ten Instagram přes ty prázdniny bude podle mě moje nejaktivnější sociální síť. Fakt tam budu se snažit dát hodně stories, hodně věcí dám tam, i hodně důležitých věcí, třeba co teď dělám v osobním životě, protože jsem třeba před na YouTube to plně říkám tady poprvé, že jsem před 4 měsíci začal cvičit. Chodím 3x týdně s trenérem, do toho teď ještě 1 týdně na box a tak, mám 10 kg dole a já bych o tom chtěl někdy, když tak udělat možná samostatný video na vedlejší kanál. Nechci to moc rozebírat, ale tam přesně na Instagramu už to lidi ví. Na Instagramu to prostě každý ví, když jdu na ryby, když dělám, co dělám, ať jsem v Americe nebo kde, tak tam už to všichni, takže doporučuji sledovat Instagram, je to strašně důležitý, rozhodně si tam dejte follow, budu za to hrozně moc rád. Co se týče Ameriky, tak v Americe jsem teď od 8. do 20. června. 20. se vracím, pak hned 21. odjíždím s rodinou ještě do 25. června pryč, takže toho mám fakt teď hodně, ale říkal jsem si, že v Americe bych asi něco natočil. Původně jsem teda nechtěl, původně jsem to tam chtěl jenom jako vychillovat, ale sválně to mi napište dolů do komentářů, jestli si myslíte, že je dobrý nápad, že bych tam něco natočil. Já si říkám, že bych asi určitě chtěl, rozhodně bych nechtěl víc videí, chtěl bych jenom jedno jediný video z celých těch 12 dní, který by bylo víc akční, víc promakaný, víc nabušený. Prostě je to taky o tom, že některý dny třeba vůbec točit nemusím, když by se nedělo nic moc extra zajímavého. A myslím si, že toho obsahu tam bude fakt strašně moc a že fakt si budu muset hodně vybírat do toho videa a že to video prostě bude našlápnutý. Rozhodně nechci dělat víc videí, jenom mi když tak dolů napište do komentářů, jestli máte zájem o tady to video. Když tak si počkejte, protože já na vás určitě budu mít zase víc dotazů a tak možná případně s komentářem ještě počkejte, ať tam potom napíšete, když tak všechno do jednoho komentáře, ať to nepíšete víckrát. Takže dejte mi vědět rozhodně, jestli byste chtěli jedno to video z Ameriky. Já předpokládám, že napíšete, že jo. Jo, předpokládám to, ale jenom tak jako uvidím, jak moc velký zájem o to je, ale já jsem skoro rozhodnutý, že jedno video asi natočím. Já asi jsem skoro rozhodnutý, ale samozřejmě budu i rád, když vy mě v tom podpoříte v tomhle tom a napíšete mi tam, jestli o to máte zájem. Další věc, která je důležitá, spjatá s tím, kolik toho mám teď. Jak jsem říkal, tak teď v černu, vlastně já jsem od 8. až do 25. pryč, 26. jdu tuším na Foo Fighters, což se mega těším. Pak zase odjíždíme někdy na Lipno na 14 dní v červenci, pak máme ještě vodu s klukama na 3 dny, letos jsme to prodloužili. Pak máme ještě nějakou Dolní Moravu s paní Pedrou asi na týden, pak letíme asi ještě na týden k moři. Do toho ještě mám nějaký 4 akce, prostě promo akce a podobně. A je to fakt strašně moc, fakt na ty prázdniny to mám hrozně moc a v podstatě z těch 2 měsíců jsem měsíc třeba pryč. Což na jednu stranu je hrozně super, jsem za to strašně rád, že budu trávit spoustu času s rodinou a s kamarádama a tak, a že to jakoby bude takový trošku chill, ale na druhou stranu ty dny
mezi těma volnama budu strašně zabijácký, prostě budu zabijácký, abych i na tom YouTube něco jako vydával a podobně. Já se budu snažit co nejvíc vydat, co nejvíc si přetáčet, ale nechci se z toho prostě zbláznit, myslím si, že to ani není dobře, bylo by to i na těch videích znát, takže prostě ty videa budou trošku omezený, myslím si, že budou přes prázdniny vycházet nějaký 3 videa týdně, že prostě vynecháme pondělní stream a bude vycházet třeba video, já nevím, středa, pátek, neděle, něco takovýho. Chtěl bych relativně se pokusit udržet ten Minecraft Let's Play, i když se bojím, že to nezvládnu, respektive jsem si skoro jistý, že to nezvládnu, protože teďkon aktuálně si musím přetočit 4 díly, mám natočený jeden, který už vyšel minulý týden, ale v tuhle tu chvíli, kdy já to natáčím, tak mám natočený jeden a ještě mi chybí 3 a zase přemýšlím, že prostě natočím třeba jenom 2, aby to obsahově dávalo smysl, aby prostě tam nebyly úplně jako zbytečnosti veliký. Uvidím, co mě všechno napadne, možná to zvládnu, možná jsem sledit nějaký jiný jako náročnější věci, to je jedno, ale prostě budu, jenom informace je ta, že přes prázdniny bude těch videí vycházet fakt omezeně. Nemůže se klidně stát, že o víkendu v týdnu vyjdou jenom 2 videa, že nevyjde Minecraft Let's Play. Prostě berete ty prázdniny, prosím vás, s rezervou. Nepište pod videa, nebo případně když vy tohle na tohle to koukáte, tak když tam někdo bude psát, jak to, že nevyšel v neděli Minecraft Let's Play nebo něco takového, tak mu napište za prý sleduj Facebook, protože já to vždycky na Facebook třeba napíšu. A nebo případně ať si pustí tohleto video, že jsem prostě na to upozorňoval. I vás na to upozorňuju dopředu, abyste s tím prostě počítali, abyste věděli, že prostě přes ty prázdniny to bude strašný, ale jak říkám, slavnostně vám tady slibuji a přísahám, že se budu snažit přetáčet, tak nejvíc to půjde, aby prostě ty videa nějakým způsobem vycházely. A myslím si, že někdy od poloviny září potom najedeme zase na nějaký ten klasický jako drsňácký režim, kdy, nebo drsňácký, kdybych chtěl vydat pravidelně prostě 4 videa týdně s tím, že pondělní je stream a pak středa, pátek, neděle prostě klasicky nějaký videa, minihry, Minecraft Let's Play, nějaký blbosti do toho, nějaký proklad, aby to nebyl jenom ten Minecraft a podobně, nějaký GTAčka a tak. Takže tak. Ty brďo, no, tak já jsem to vzal hodně rychle teda, protože podle mě, já už jsem zmínil fakt to nejdůležitější. Videa jsem zmínil, to, že jsem pryč jsem zmínil, to jsem zmínil. Cvičení jsem nějakým způsobem trošku nastínil. To je asi fakt všechno, já už bych teďkon se přesunul tady na tu věc, na kterou hrozně z vás čeká. Prostě to jsou nejdůležitější 2 věci, sledujte můj Instagram, sledujte můj Facebook, ať jste v obraze a prostě teďkon bude vycházet těch videí mín. Každopádně, soutěž o tady toho frajera, krásný, jo, fakt nádherný, takový modrej, s přechodem do tmavý barvy, hrozně se mi líbí ten ovladač. Tak si o ní dáme soutěž, dáme si ji jednoduše, velmi jednoduše. Za prý, nepište prosím vás svoje e-maily do komentářů, protože si myslím, když jsem se o tom bavil s klukama, že by to prostě bylo relativně lehce zneužitelný, takže prostě napište jenom, já nevím, jakýkoliv koment, dám vám radu. Podle toho, co jsem dělal soutěže, tak vždycky hodně často koukám na dlouhý komenty. Hodně často přicházím kratší komenty a koukám na delší komenty, takže napište cokoliv vás napadne, proč byste ho měli vyhrát právě my. Já nevím, jak dlouho mě sledujete, já nevím, co máte v plánu na prázdniny. Nemusí to být nic, prostě já vyberu nějaký, který mi padne první prostě do voka. Nevím, nechci se s tím zase tak úplně jako zatěžovat, prostě chci to zkusit dát někomu, kdo mi přijde, že si to zaslouží, možná napište, proč si ho zasloužíte právě vy, něco takového. Určitě budu strašně moc rád, když dáte like na tohleto video, když mě tímhletím způsobem podpoříte a nepište tam žádný kontaktní e-mail. Protože v tu chvíli, jak já vás vyberu, tak ten komentář váš nebude to záležet na lajcích na ničem, připnu ho nahoru a napíšu, ať mi napíšete e-mail, ze kterého nebo na který jakoby vám napíšu a domluvíme se, aby tam nepsalo 1000 lidí e-mail, aby tam napsal jenom ten jediný výherce a posléze ten komentář nějakým způsobem třeba upravím, nebo prostě jakmile budu mít ten e-mail, nebo napište ho do komentáře, po to se ještě domluvíme, já tam napíšu. Prostě nepište tam e-maily, ale jenom čekujte, jestli jsem vás náhodou nepřipnul a jestli jsem vás náhodou nevybral, tak když tak to video čekujte, nejen pokusím se to vybrat co nejdřív, každopádně. To je plán, takže videa budou vycházet omezeně, videos ale i pravděpodobně natočím, připravte se, že prázdniny budou fakt jako drsňácký v tomhletom směru a pokud chcete soutěžit o tady toho krasavce, tak napište komentář, jakýkoliv, čím delší, tím lepší, rozepište se tam o čemkoliv, co vám prostě půjde přes pusu a co si myslíte, že je důležitý, abych věděl. Mě to hrozně baví tyhle ty komentáře si číst, takže se na to hrozně těším a já pak někoho vyberu, toho připnu a napíšu instrukce do komentáře, no, v odpovědi na ten komentář, abyste věděli, nepište tam hlavně e-maily a podobně. Nicméně pro dnešek už to bude všechno. Já vám mega moc děkuju za to, že jste se koukali na tady to video. Pokud jste to dokoukali až sem, tak ještě můžete do komentáře nakomponovat třeba slovo Microsoft.
zakombinuj, když to teda máme od toho Microsoftu a když jsem na E3 s Microsoftem, tak prosím, zakombinujte do toho komentáře slovo Microsoft a uvidím, jestli jste to dokoukali až do konce, protože vím, že jsem byl takový hodně ukecaný, ale já to občas potřebuji ze sebe dostat. Já fakt přemýšlím, podle mě jsem ještě na něco zapomněl. Podle mě jsem určitě ještě na něco zapomněl a prostě si za boha nemůžu vzpomenout na co, ale to se nedá, ne, a nic tady jako poznamenaného nemám, takže by to mělo být všechno. Tak jo, tohle to už bude pro dnešek všechno, díky moc, že jste to sem dokoukali, pokud ano, určitě budu rád, když tam napíšete právě to tajné slovo, můžete to zkusit zakomponovat nějak tajně, když oni to všichni lidi poznají. A pro dnešek už to bude všechno, nebudu to prodlužovat, díky moc za zhlédnutí, mějte se fajn, užívejte si prázdniny podobně jako já a uvidíme se zase u nějakého příštího videa, tuším, že hned v neděli by měl vycházet Minecraft Let's Play, doufám teda. Mějte se hezky, děkuju moc za zhlédnutí. Ahoj.